Tak jak už bylo naznačeno před chvílí, 25. března tohoto roku svatý otec František ve spojení s biskupy celého světa, a nejenom s biskupy celého světa, ale také s kněžími, řeholníky, řeholnicemi, věřícími celého světa, slavnostně zasvětil Rusko a Ukrajinu zvláštním způsobem a také svět Neposkvrněnému srdci Panny Marie. Určitě zde v Kostlířově se k této události připojili, také se modlili tu modlitbu zasvěcení, také my v Jablonem, naše komunita se k tomu připojila. Připojili se k tomu, jak už jsem říkal, komunity na celém světě. Papež také vyslal svého legáta, svého vyslance kardinála Krajevského, apoštolského almužníka do Fatimy, přímo do Fatimy, aby na tomto místě také on papežovým jménem provedl, uskutečnil toto zasvěcení. Je to událost opravdu zlomová, jak bylo také před chvílí řečeno. Jeden autor mluví o metafyzické důležitosti této události. A na první pohled se zdá, jako by se vůbec nic nezměnilo. Neobjevila se na prvních stránkách světových médií, objevila se možná a určitě na prvních stránkách katolických novin, katolických sdělovacích prostředků. Ta válka pokračuje dál, ale jak už jsem říkal, už v této chvíli tím úkonem zasvěcení opravdu došlo ke zlomu. Ta situace se zlomila. Je to už také do určité míry patrné, například arcibiskup řecko-katolický ukrajinský Ševčuk a mnozí jiní mluví o zázraku na Dněpru, kdy se nepodařilo právě takřka zázračným způsobem dobýt hlavní ukrajinské město Kyjev. Je to právě nepodobné zázraku na Visle, ke kterému došlo po první světové válce, kdy sovětská vojska útočila na Polsko, snažila se dobít i hlavní polské město Varšavu a kdy s pomocí Panny Marie tento sovětský ruský útok byl odražen. Ale určitě ještě velké věci nás čekají, protože je zde ten velký příslib Panny Marie, o kterém za chvíli pohovoříme. Abychom pochopili význam této události, musíme se vrátit hodně dozadu. Vracíme se do roku 1917, jistě bychom se mohli vrátit ještě dál, ale vracíme se do toho roku 1917. Je to rok, kdy svět, Evropa a svět je ve válce, v první světové válce, ve velké válce, válce, která ničí tolik a tolik životů, tolik a tolik obcí, měst, ve válce, která možná měla na mentalitu smýšlení lidí ještě horší dopad, než potom ta druhá hrozná světová válka. Svatý papež Pius X. tuto válku už předem prorocky viděl a ze všech sil se jí snažil zabránit a umírá na při jejím vypuknutí. Takřka mu jeho srdce právě puklo žalem, že se mu nepodařilo této válce zabránit. Jeho nástupcem na trůnu svatého Petra byl papež Benedikt XV. Taky tento papež, seč mohl, se snažil tuto válku ukončit, ale vládci tohoto světa mu nebylo nasloucháno. S jedinou výjimkou, tou výjimkou byl náš král, poslední rakouský císař, blahoslavený Karel, který spolu se svou manželkou, ctihodnou císařovnou Zitou, právě usilovali o toto ukončení války. Tak je příznačné, že tento rok si připomínáme 100 let od svaté smrti blahoslaveného Karla, umírá 1. dubna roku 1922 na Madejře. Když tedy papež Pius Benedikt 15. byl takto odmítnut vládci tohoto světa, obrací se s prosbou o pomoc k nebi. Dne 5. května roku 1917 vzývá panu Marii jako královnu míru,
nechá také vsadit do loretánských litanií tuto invokaci, kterou se vy zde modlíte na konci každého desátku ružence, královnu míru oroduj za nás, Regina Pacis ora pro nobis, a také nechá umístit do baziliky Panny Marie Větší, Santa Maria Maggiore, sochu Panny Marie, královny míru. Nebe, které papeže Benedikta 15. k zívání Panny Marie jako královny míru přivedlo, nemohlo neodpovědět a nenechalo na sebe dlouho čekat. O 8 dní později, dne 13. května 1917, se v zapadlém koutě Evropy, v Portugalsku, u vesnice Fatima, třem fatimským pasáčkům, jak všichni dobře víte, Františkovi, Jacintě a Lucii zjevuje Panna Maria poprvé a pak v následujících měsících celkem 5krát toto zjevení opakuje. Co se týká Ruska, tak s Ruskem se poprvé setkáváme v tom třetím zjevení Panny Marie 13. července 1917. Je to jakési vrcholné zjevení Panny Marie, kdy Panna Maria sděluje dětem to své velké fatimské tajemství o třech částech, nebo jak my říkáme, to trojí fatimské tajemství. A Rusko je obsaženo v druhé části tohoto tajemství, neboli ve druhém fatimském tajemství. A bude tedy vhodné toto druhé fatimské tajemství nyní ocitovat. Jestliže lidé udělají to, co vám řeknu, mnohé duše se zachrání a navrátí se jim pokoj. Válka se schyluje ke konci. Nepřestanou-li však urážet Boha, začne během pontifikátu Pia 11. jiná ještě horší. Až uvidíte noc ozářenou neznámým světlem, vězte, že je to velké znamení, které vám Bůh dává, že se chystá potrestat svět za jeho zločiny skrze válku, hlad a pronásledování církve i svatého Otce. Aby se jí zabránilo, budu žádat o zasvěcení Ruska mému neposkleněnému srdci a o smírné přijímání o prvních sobotách. Budou-li přijaty moje požadavky, Rusko se obrátí a bude mír. Když se tak nestane, rozšíří své bludy po světě a bude podněcovat války a pronásledování církve. Dobří lidé budou mučeni, svatý otec bude muset hodně trpět, mnohé národy budou zničeny. Nakonec mé neposkleněné srdce zvítězí. Svatý otec mi zasvětí Rusko, které se obrátí a světu bude dopřáno údobí míru. Dnes se, bratři a sestry, zastavíme u obsahu tohoto druhého fatimského tajemství, tak bude možná vhodné uvést některé okolnosti. My si možná představujeme, že všichni tři fatimští misionáři toto vidění, nebo tato slova Panny Marie, viděli, slyšeli, rozuměli jim a že hned poté je začali rozhlašovat široko daleko. Ale tak tomu, bratři a sestry, nebylo. Jednak víme, že zde bylo určité hierarchické odstupňování, což je zajímavé. Jedině Lucie viděla Panu Marii, slyšela Panu Marii a mluvila s Panou Marii. Pak se stupujeme níž, a to je Hyacinta. Je zajímavé, že fatimské zjevení dává přednost ženám. Se stupujeme tedy Hyacintě. Hyacinta viděla a slyšela, ale s Panou Marii nemluvila. Pak je František. František viděl, ale neslyšel a nemluvil. Takže bylo vždycky potřeba, aby poté, co zjevení skončilo, mu obě děvčata právě sdělila, co Panna Maria řekla. No a potom, co se týká toho zveřejnění. Je to tajemství, ne? Říkáme druhé fatimské tajemství. Panna Maria dětem přímo zakázala, že to nikomu sdělit nesmí. Akorát, jak už jsem říkal, Hyacinta a Lucie to mohli sdělit Františkovi. Takže ten obsah druhého fatimského tajemství spolu s obsahem prvního fatimského tajemství byl uveřejněn poprvé
až na konci srpna roku 1941. Na konci srpna 1941, kdy sestra Lucie sepisuje svou třetí vzpomínku. Jak víte, máme ty vzpomínky sestry Lucie, které jsou základním pramenem pro poznání fatimského zjevení Panny Marie. Kdy také biskup jí žádá o zveřejnění a ona z nebe cítí ten popud z nebe, aby právě toto první a druhé fatimské tajemství, tuto první a druhou část velkého fatimského tajemství zveřejnila. A on tak uskuteční, pak se to ještě zopakuje na konci, nebo pardon, 8. prosince téhož roku 1941, kdy sepisuje svou čtvrtou vzpomínku. Takže to první a druhé fatimské tajemství je poprvé uveřejněno ve třetí vzpomínce sestry Lucie a pak ve vzpomínce čtvrté. Jak víme, rok 1941 je rok, kdy probíhá druhá světová válka, svět je rozdělen, na jedné straně právě je ta fronta nacistická nebo fašisticko-nacistická, na druhé straně fronta opačná, Rusko je na té opačné straně, takže v té chvíli také mnohdy se nejeví jako vhodné, aby to jméno Ruska bylo přímo zveřejněno s určitými výjimkami, o kterých ještě povím. Tak to je, co se týká těch okolností. A teď se zaměřím na ten obsah druhého fatimského tajemství. Vlastně teprve nedávno, během tohoto týdne, když jsem se znovu toho zastavoval, jsem si uvědomil, že to není jediné proroctví. Ale v tom fatimském tajemství máme hned několik proroctví a ta proroctví jsou také různého charakteru. Takže se u toho tedy postupně zastavím, postupně to uvidíme. Jestliže lidé udělají to, co vám řeknu, mnohé duše se zachrání a navrátí se jim pokoj. Tak to je jaksi první základní sdělení. A pak Panna Maria zde říká, válka se schyluje ke konci. Tak to víme, že to je jaksi proroctví, které se skutečně naplnilo. Brzy poté, v roce 1918, první světová válka končí. Ale pak je zde proroctví týkající se druhé světové války. Nepřestanou-li však urážet Boha, začne během pontifikátu Pia XI. Jiná ještě horší. Až uvidíte noc ozářenou neznámým světlem, vězte, že je to velké znamení, které vám Bůh dává, že se chystá potrestat svět za jeho zločiny skrze válku, hlad a pronásledování církve i svatého Otce. Tak vidíme, že toto je tedy proroctví podmíněné, pokud by tedy lidé přestali urážet Boha, tak by ta válka nevypukla, ale víme, že lidé Boha nepřestali urážet Boha, proto tedy i toto proroctví se naplnilo. Jak ještě uvidíme, byla na začátku roku 1938 ta veliká záře, která pak uhlásila vypuknutí, brzké vypuknutí druhé světové války. Zajímavé je, že Panna Maria zde mluví o pontifikátu Pia XI. A ne o pontifikátu Pia XII. Jak víme, druhá světová válka vypukla oficiálně až v září 1939. Nejprve 1. září Německo napadlo Polsko, to se považuje za vypuknutí první druhé světové války, a pak polovině září se k tomuto německému napadnutí Polska také připojil Sovětský svaz. Takže druhá světová válka vypukává v září roku 1939, kdy Německo a Sovětský svaz společnými silami napadají Polsko. A to už vládne papež Pius XII., přesto zde Panna Maria mluví o Piu XI., protože zde byly určité události, zvláště Anschluss, neboli přepadení, připojení, násilné připojení Rakouska v září 1938, které tyto události druhé světové války připravovaly a vedly k ní. Tak je možná zajímavé uvědomit si, jak si to vlastně ta sestra Lucie všechno pamatovala. Ona to jako mladá dívka slyšela od Panny Marie, zapisuje to až v roce 1941, ve chvíli, kdy tomu slyšela, tak ani nevěděla, že je nějaké Rusko. To je zajímavé. Nevěděla, že je nějaké Rusko. Ona znala Portugalsko jako svoji rodnou zemi a znala Španělsko, případně španělský kraj Galicii vedle
Ježíš. Ale nevěděl, že jsou nějaké jiné národy a že vůbec existuje Rusko. Papež je možná tak, co si věděla, ale že to bude zrovna Pius XI. Tedy to všechno byly jakési takové nové pojmy, které najednou sestra Lucie a také Hyacinta slyší, ale sestra Lucie sama říká, to, co nám řekla Panna Maria v té chvíli, nás zůstalo jakoby vypáleno. Právě bylo to něco, co se jaksi hluboce vtisklo do jejich nitra, takže na to nikdy nedokázali zapomenout. Potom zde Panna Maria říká, aby se jí zabránil, tedy této válce, budu žádat o zasvěcení Ruska mému neposkvrněnému srdci a o smírné přijímání o prvních sobotách. Tak vidíme, že zde Panna Maria prorokuje nebo ohlašuje, co, jak ještě uvidíme, později skutečně vykoná. Zde tedy říká, že bude žádat o zasvěcení Ruska svému neposkvrněnému srdci, že bude žádat o smírná přijímání o prvních sobotách, jak uvidíme později vlastně to naplní a bude skutečně žádat o zasvěcení Ruska a o smírné přijímání o prvních sobotách. Pak je zde další prosí, které je podmíněné. Budou-li přijaty moje požadavky, tedy bude-li Rusko zasvěceno mému neposkvrněnému srdci a dojde-li k tomu smírnému přijímání o prvních sobotách, Rusko se obrátí a bude mír. Když však se tak nestane, rozšíří své bludy po světě a bude podněcovat války a pronásledování církve, dobří lidé budou mučeni, svatý otec bude muset hodně trpět, mnohé národy budou zničeny. Tak vidí se určité podmíněné proroctví, kdy právě bohužel se naplnila ta negativní stránka. Rusko nebylo zasvěceno, neposkvrněné srdci Panny Marie a tak došlo k tomu, že rozšířilo své bludy po světě. Taky zajímavé je, jak v tomto druhém fatimském tajemství všechny takové ty hrozné události, jako je vypuknutí války, rozšíření ruských komunistických bludů po světě a tak dále, je chápáno jako určitý boží trest. Samozřejmě je to zlé jednání, které Bůh v žádném případě nepůsobí ani nemůže působit. Bůh a hřích, to jsou dvě skutečnosti, které jsou úplně odlišné a úplně vzdálené, ale Bůh také někdy může zařídit, že tyto zlé události, ještě uvidíme, právě mohou být také použity jako určitý trest za naše hříchy. No a nakonec je to poslední část. A to je velmi zajímavá. My máme tady také u zobrazení Panny Marie. Nakonec mé neposkvrněné srdce zvítězí, svatý otec mě zasvětí Rusko, které se obrátí a světu bude dopřáno údobí míru. Tak to je, bratři a sestry, proroctví nepodmíněné. Neříká se, pokud se lidé budou modlit, pokud budou dělat dobré věci, nebudou urážet Boha. Tady je to nepodmíněno. Nakonec mé neposkvrněné srdce zvítězí, svatý otec mi zasvětí Rusko, to se obrátí a světu bude dopřáno údobí míru. Tak to je ten začátek. Pak jak ty věci pokračovaly, mnohdy to víte, svatý František, svatá Hyacinta umírají po skončení první světové války na španělskou chřipku, která právě po první světové válce kosila miliony životů na celém světě. Tak to také předpověděla Panna Maria v tom takzvaném malém fatimském tajemství v červnu roku 1917. Takže to, co Panna Maria slíbila, že uskuteční právě v rámci druhého fatimského tajemství, že bude požadovat zasvěcení Ruska neposkvrněnému srdci Panny Marie, že bude požadovat smírná svatá přijímání o prvních sobotách, se už potom týkalo samotné sestry Lucie, která tehdy byla řeholní sestrou svaté Doroty, sestrou Dorotejkou. Ona už od mládí toužila stát se sestrou karmelitánkou, ale protože ji vychovávali sestry Dorotejky, tak s věčností k ním vstoupila nejprve do této kongregace sester svaté
Doroty a pak po druhé světové válce od 1948 s povolením papeže Pia XII. Přestoupila k sestrám karmelitánkám do Coimbry v Portugalsku. Ale jako sestra Dorotejka byla ve Španělsku, právě v tom vedlejším španělském kraji Galicii. Nejprve byla postulantkou do této kongregace ve galicijském španělském městě Pontevedra a tam se jí dne 10. prosince 1925 zjevila Panna Maria s Ježíškem a právě žádala o smírné přijímání o prvních sobotách. Tak to možná mnozí dobře znáte. A co se pak týká té druhé věci, to znamená, co se týká zasvěcení Ruska neposkvrněnému srdci Panny Marie, tak k tomu došlo později, v roce 1929, kdy sestra Lucie už byla novickou sester svaté Doroty. Došlo tomu v opět galicijském městě, tentokrát ne v Pontevedra, ale v městě Tuj, v noci z 13. na 14. června roku 1929. Během tohoto vidění v městě Tuj sestra Lucie viděla Nejsvětější Trojici a Pannu Marii, která jí řekla, přichází okamžik, kdy Bůh žádá svatého Otce, aby v jednotě se všemi biskupy světa vykonal zasvěcení Ruska mému neposkvrněnému srdci. Slibuje, že je tímto zachrání. Tak jsme tedy v tom červnu roku 1929, kdy je toto zasvěcení Ruska požadováno. Jak to ale mohla sestra Lucie sdělit samotnému svatému otci, samotnému papeži? Byla to prostá novicka kongregací sester svaté Doroty, ale zřejmě využila svého zpovědníka, to byl portugalský jezuita José Bernard Gonçalves, a právě prostřednictvím tohoto zpovědníka jednak informovala biskupa Pleirie, kam tedy spadá Fatima, a možná, zřejmě i samotného papeže Pia XI. Ale Pius XI. Této žádosti nevyhověl. Pius XI. Byl určitě velký papež meziválečného období, velký právě odpůrce těch totalitních režimů, ať komunistického nebo nacistického ražení, ale co se týká soukromých zjevení, měl tomu zřejmě trochu přezíravý postoj, měl snad říci, říkají, že jsou náměstek Kristův, tak proč se pán Ježíš, pana Maria neobrací přímo na mě, ale skrze tato různá poselství. S tím odmítnutím papeže Pia XI. Pak souvisí, co se událo v srpnu roku 1931 v městečku Riancho, asi to galicijské městečko. Tam byla právě v srpnu 1931 Lucie poslána svými představenými, nebyla na tom zdravotně nejlépe a potřebovala si odpočinout. Bydlela v domě přátel a chodívala se modlit do tamnější kaple Panny Marie. A v ní se jí dostalo vnitřního sdělení. Náš pán se jí v souvislosti s negativním postojem Pia XI. Stěžoval. Nevyhověli mé žádosti. Jako francouzský král toho budou litovat, ale to už bude pozdě. Rusko rozšíří mezi tím své omily, po světě vyvolá války a pronásledování církve. Svatý otec bude muset hodně trpět. Tak vidíme, pán Ježíš zde klade určitou analogii, určitou podobnost mezi tím, jak král, francouzský král Ludvík XIV. Na konci 17. století odmítl zasvětit Francii Nejsvětějšímu srdci Ježíšovu, jak to srdce Ježíšovo po něm požadovalo skrze svatou Markétu Marii Alacoque, což vedlo vypuknutí takzvané Velké francouzské revoluce na konci 18. století a mezi tím, jak nyní papež Pius XI. Odmítá zasvětit Rusko neposkvrněnému srdci Panny Marie a dochází následně k tomu k rozšíření komunismu. To je zajímavé, možná se můžeme nad tím právě taky zamyslet.
Určitě i toto odmítnutí Pia 11. nebo to i pozdější odmítání se nedělo bez Božího dopuštění. Nic ve světě se neděje bez Božího působení nebo Božího dopuštění. Je zde to všechno, jak si děje v rámci Boží prozřetelnosti. Boží prozřetelnosti se nic nevymýká a nic se jí nemůže vypnout. Je to Boží prozřetelnost. To znamená, i zde to bylo dovoleno, a jak říká samotná sestra Lucie, bylo to zřejmě takto Bohem dopuštěno, dovoleno, aby právě prostřednictvím Ruska, Sovětského svazu, docházelo k potrestání lidstva za jeho hříchy. Sestra Lucie samozřejmě ve svých snahách neustávala. Ve svém dopise už jmenovanému otci Gonsalvesovi, svému zpovědníku z 18. května 1936, píše o tom, že se ptala pána, proč neobrátí Rusko bez toho, že by papež učinil zasvěcení. A pán jí odpověděl, protože chci, aby celá má církev uznala toto zasvěcení jako triumf Mariina neposkrněného srdce, aby se následně rozšířila jeho úcta a aby se po boku pobožnosti k mému božskému srdci dostalo místo pobožnosti k tomuto neposkrněnému srdci. Je právě zajímavé, a to vidíme často ve Fatimě, že je zde vyžadována tato úcta k neposkrněnému srdci Panny Marie, úcta k neposkrněnému srdci Panny, která je považována za jakési srdce, jádro fatimského poselství, a že ji nepožaduje pouze Panna Maria, ale že jak ji požaduje sám Pán Ježíš. A ten dialog mezi sestrou Lucií a Pánem Ježíšem pokračuje. Ach můj Bože, svatý otec mi neuvěří, když ty sám jim zvláštním osvícením nepohneš. Na to Pán řekl, svatý otec, modlí se velmi za svatého otce. On to učiní, ale bude již pozdě. A přesto Mariino neposkvěné srdce musí spasit Rusko. Je mu svěřeno. Já vidím v těch slovech Pána Ježíše právě ten význam zasvěcení. Co to znamená zasvěcení? Že právě uznáváme tu vládu, Boží vládu Panu Marii nad sebou, v tomto případě tedy, že uznáváme a vyznáváme, že Rusko Paní Marii patří, že Rusko je její doménou. Pak tedy ta situace pokračovala dál. V roce 1937, tedy zhruba o rok později, nakonec právě biskup z Leirie adresoval svůj dopis papeži Piu XI., kde právě žádal o zasvěcení Ruska neposkvrněnému srdci Panny Marie. Učinil tak prozřetelně dva týdny předtím, než papež publikoval svou antikomunistickou encykliku Divini Redemptoris, božského vykupitele. To je právě významná encyklika, asi nejvýznamnější dokument církve proti komunismu, který Pius XI. Publikoval zároveň se svou encyklikou proti nacismu v Německu, Mit brennender Sorge, s palčivou naléhavostí. Ale i v tomto případě Pius XI. Neuposlechl, podobně byla ta negativní reakce v roce 1938, kdy se s touto žádostí o zasvěcení Ruska a světa neposkvrněného srdce Panny Marie obrátili na Pia 11. portugalští biskupové. Něco ale říci, že papež Pius XI. V roce 1930 o svátku svatého Josefa 19. března nařídil, aby se konali veřejné smírné pobožnosti Pánu Ježíši na odčinění hříchů, které se dějí v bezbožeckém ateistickém Rusku, Sovětském svazu. Ale tyto pobožnosti právě neměly charakter, jaký byl vyžadován ve fatimském zjevení Panny Marie. Dne 25. ledna 1938 se objevila na obloze neobvyklá záře, která podle prorockých slov Panny Marie z 13. července 1917 ohlásila blížící se druhou světovou válku.
Tato druhá světová válka byla také předcházena neobyčejně krvavou občanskou válkou ve Španělsku od roku 1936, která byla spojena s nesmírným pronásledováním církve. Jak už jsme říkali, vypuknutí války dochází skutečně v září 1939. Zajímavé je také, to uvádí von Hochrey, že portugalští biskupové vyhověli výzvám Panny Marie a už ve 30. letech zasvětili svou zemi Neposkvrněnému srdci Panny Marie. A proto se říká, že Portugalsko je jakási výkladní skříň Panny Marie. Ukazuje na to, k čemu by došlo, kdyby také Rusko, v případě celý svět, byli podobně zasvěcení Neposkvrněnému srdci Panny Marie, protože Portugalsko zůstalo uchráněno jak rudého teroru, který naopak postihoval vedlejší Španělsko od roku 1936, tak Portugalsko zůstalo uchráněno hrůz druhé světové války. Což je tedy jaksi velmi, velmi zajímavé. Uprostřed druhé světové války se sestra Lucie obrátila s novou výzvou na papeže Pia 12. A poprvé došlo k jejímu vyslyšení, i když ne úplně dokonale, jak ještě uvidíme. V roce 1942 Pius XII. Dvakrát zasvěcuje svět a nepřímo Rusko Neposkvrněnému srdci Panny Marie. Učinil tak ve svém rádiovém poselství do Fatimy dne 31. října roku 1942 na závěr jubilejního roku u příležitosti 25. výročí fatimského zjevení a pak to zopakoval ve velechrámu svatého Petra v Římě o slavnosti Neposkvrněného početí Panny Marie dne 8. prosince téhož roku 1942. Rusko zde bylo zmíněno nepřímo. Můžeme si vlastně uvést, jakým způsobem právě Pius XII. V této modlitbě zmínil Rusko. Uděl mír národům, které blud nebo nesvár odloučil. Zejména těm, kteří projevují tobě zvláštní oddanost a u nichž nebylo příbytku, na něž by na čestném místě netrůnil tvůj úctyhodný obraz, dnes snad ukrytý a uschovaný pro lepší doby. Udělí mír a přiveď je do jediného ovčince Kristova, v němž je jediný a pravý pastýř. Jak už jsem naznačoval, to zasvěcení nebylo úplně dokonalé. Rusko bylo zmíněno nepřímo. Učinil je Pius XII. Sám, ne ve spojení s biskupy celého světa. Ale přesto reakce nebe zde určitá byla. Na přelom roku 1942-1943 dochází ke zvratu ve druhé světové válce. Do té doby německá vojska na celé čáře vítězila a od toho přelomu roku 1942-1943 začínají jaksi být porážena, začínají prohrávat. V roce 1945 nastal tolik očekávaný mír, ale byl to do značné míry Pax Sovietica, sovětský mír, kdy Sovětský svaz jako rudá šelma z apokalypsy podle prorockých slov druhého fatimského tajemství rozšířil své komunistické bludy po celém světě. Mnohé národy trpěly pod jhem bolševického komunismu a papež Pius XII. S nimi velmi soucítil. A tak dne 7. července roku 1952 publikuje svůj apoštolský list Sacro Vergente Anno, adresovaný národům Ruska, v němž také Rusko zasvěcuje Neposkvrněnému srdci Panny Marie. Tak zase vidíme, nebylo to zcela dokonalé zasvěcení, Rusko je sice jmenováno výslovně, ale zase to dělá Pius XII. Sám, ale i v tomto případě na sebe odpověď nebe nedala dlouho čekat. Dne 5. března 1953 nenadále zemřel Stalin a ustal jaksi to nejhorší pronásledování. Tak
Také papež Pius XII v roce 1954 publikuje svoji encykliku o paně Marii Královně ad celi reginam, kde právě ustanovuje ten svátek paní Marie Královny, který se dříve slavil 31. května. Dnes víme, že se slaví 22. srpna po slavnosti na nebevzetí paní Marie. A v této encyklice také vyslovuje žádost, aby o svátku paní Marie Královny dne 31. května byla vždy obnovována jeho zásvětná modlitba, z které jsem vám před chvíli citoval. Bohužel potom, jak došla k těm určitým změnám, tato prosba, no, tato žádost přímo papeže Pia 12. poněkud zapadla. Pak ještě můžeme připomenout, že během druhého vatikánského koncilu papež Pavel VI, tedy dnes vlastně svatý Pavel VI, také toto zasvěcení světa a zavinutým způsobem Ruska neposkvrněného srdce paní Marie zopakoval dne 21. listopadu 1964 ve svém proslovu na závěr druhého nebo na závěr třetího setkání druhého vatikánského koncilu. Samozřejmě jaké za přítomnosti různých biskupů, kteří byli na tomto koncilu. Minulý rok jsme si připomínali zde na tomto místě 40. výročí atentátu na svatého Jana Pavla II. Došlo k němu dne 13. května roku 1981, tedy o svátku paní Marie Fatimské, na náměstí svatého Petra v Římě. Ruka atentátníka byla ruka velmi zkušeného střelce, stál blízko papeže a určitě by papeže zastřelil. Kdyby zde nebyla, jak byl samotný papež přesvědčen, jiná neviditelná ruka, ruka paní Marie, která tu střelu zvrátila. V podstatě vedla několik milimetrů od srdce, od srdeční tepny, která by byla jinak smrtelná. Svatý Jan Pavel II. Si byl této skutečnosti velmi dobře vědom. A tak už během svého pobytu v nemocnici po atentátu si nechal přinést všechny materiály týkající se Fatimy. Tyto materiály velmi podrobně přezkoumal, pročetl a chtěl co nejlépe dostat těm výzvám paní Marie. Hned následující roku 1982 putoval do Fatimy, aby paní Marii poděkoval za svou záchranu. To byla jeho první pouť papežská do Fatimy. Už předtím naputoval papež Pavel VI. A víme, že pak to ještě dvakrát zopakoval. Byl tam v roce 1991, kdy se připomínalo 10. výročí atentátu, a byl tam v roce 2000, kdy byl velký jubilejní rok a kdy ve Fatimě blahořečil fatimské pasáčky Františka a Hyacintu. A také se papež snažil opravdu dostat výzva nejsvítější paní. Byly zde určité, bychom řekli, nesmělé pokusy už na počátku 80. let, ale tomu hlavnímu došlo dne 25. března 1984 ve spojení s biskupy celého světa. Zase vidíte, 25. březen, slavnost zvěstování páni, zvěstování paní Marie, rok 84. Papež nechává do Říma svatými přenést sochu paní Marie a před touto sochou paní Marie ve spojení s biskupy celého světa, které už předem upozornil, zasvěcuje svět neposkvrněnému srdci paní Marie. Velmi si přál zasvětit také Rusko neposkvrněnému srdci paní Marie. Výslovně zasvětit Rusko. Ale byli kolem něho jeho spolupracovníci a ti mu říkají, to není vhodné, to není možné, jaksi diplomaticky. Máme zde ten Sovětský svaz. Takže nakonec to vyřeší tak, že o vlastní vůli do toho textu, který už byl připraven, vloží ta slova, zvláštním způsobem ti zasvěcujeme, ty od nich naše zasvěcení očekáváš a na chvíli se odmlčí. Tak o tom vydává svědectví otec Gabriel Amor, ne, který byl
této události přítomen, který stál nebo klečel v blízkosti papeže Jana Pavla II. Také v té době biskup, tajný biskup Pavel Maria Hnilica proniká v Sovětském svazu v Moskvě do Kremlu, proniká právě do toho chrámu, který je v Kremlu, a tam tajně slouží mši svatou a tajně vlastně vykonává také toto zasvěcení. V tomto případě byla reakce nebe zvláště výmluvná. O 50 dní později, dne 13. května roku 1984, tedy opět o svátku Panny Marie Fatimské a v den 3. výročí atentátu v Severomorsku sovětské jaderné základně na Severním moři vypukne požár s následnou velkou explozí, která zničila tamější jaderný arzenál. Sovětský svaz tak přišel o značnou část svých zbraní a nemohl rozpoutat válku, jak to předtím zamýšlel. I sestra Lucie v jednom rozhovoru řekla, zasvěcení uskutečněné na náměstí svatého Petra v roce 1984 zachránilo svět před jadernou válkou, která měla vypuknout v roce 1985. Pak, bratře a sestry, přichází ten konec 80. začátek 90. let, dochází k pádu komunismu, rozpadu Sovětského svazu, tedy jakéhosi kolosu na hliněných nohou. Mnozí jásají a zdá se, že proroctví 13. července 1970 se naplnilo. Že tedy papež zasvětil Rusko neposkvrněnému srdci Panny Marie, to se obrátilo a světu bylo dopřáno údobí míru. Všechny ty události, které v současnosti prožíváme, a také mnohé předchozí, ukazují na to, že tento pohled byl zřejmě příliš optimistický a nerealistický. V Rusku sice zavládla náboženská svoboda, to je nepopíratelné, Rusko jaksi přestalo být tou velmocí, která pronásleduje všechno náboženské, zvláště křesťanské, ale jeho obrácení nespočívá pouze v této náboženské svobodě, nýbrž podle výkladu blahoslaveného kardinála Ildefonsa Schustera, milánského arcibiskupa, výklad, který on podává ve svých dvou pastýřských listech v roce 1942, a také podle výkladu otce Joachima Maria Alonza, což je zřejmě největší znalec Fatimy, byl to španělský teolog, španělský řeholní Claretian. Tedy toto obrácení spočívá v návratu Ruska do lůna pravé církve, do lůna katolické církve. Tak to ostatně už na počátku 15. století prorokovala blahoslavená Anna Maria Taiji, což je velmi zajímavá postava. Ona má neporušené tělo v bazilice svatého Chryzogoma v Trastevere v Zátibeří v Římě. Žila například 18. 19. století, 40 let viděla takové slunce, které se stávalo stále jasnější, v něm viděla různé události. Mnohé ty události se potom naplnily, například, že v polovině 19. došlo k požáru baziliky svatého Pavla v Římě, nebo že tehdejší kněz, navíc epilepsií, bude jednou papežem Piem IX., tedy tato mnoha proroctví se naplnila. A tam má také právě proroctví o návratu Ruska, nejenom Ruska, ale i Číny a Anglie do lůna katolické církve. Zdá se to jako pohádka, ale to, že se i ta jiná její proroctví se naplnila, tak nás také opravňují tomu doufat, že i tato její proroctví se naplní. Rusko sice přestalo být komunistické, ale to je důležité, ze svou komunistickou minulostí se nevyrovnalo. Jak píše jeden velký znalec ruských poměrů, Alain Besancon, namísto toho, aby se země vyrovnala se spoustou zločinů a podlostí, připomeňme desítky milionů lidí, kteří byli zavřeni a zahynuli v sovětských gulazích, prostě je anulovala. A že není mír, to je myslím více než jasné. Proto tedy bylo velmi naléhavé, aby se toto zasvěcení Ruska uskutečnilo ve své plnosti,
A ten zázrak nakonec bratři a sestry nastal právě 25. března tohoto roku, kdy papež ve spojení s biskupy, kněžími, řeholníky, řeholnicemi, věřícími celého světa toto zasvěcení uskutečnil. A v tom zasvěcení je všechno, co má být. Zasvěcuje nejenom papež, jako třeba dělal Pius XII, ale zasvěcuje papež ve spojení s biskupy celého světa. Jak to právě Panna Maria ve Fatimě žádala. Nejenom s biskupy celého světa, ale už jsem říkal také s kněžími, řeholníky, řeholnicemi, věřícími celého světa. Je to opravdu takový kolektivní akt, celosvětový akt, celosvětová modlitba, která takto stoupá vzhůru k Panně Marii. Jde také opravdu o zasvěcení. To zasvěcení tam bylo zmíněno přímo, kdy se právě vede spor, jestli máme se Panně Marii zasvěcovat nebo se svěřovat. Já tedy zastávám názor, že to zasvěcení, jak si je právoplatné, tak to ostatně je i přítomno právě ve Fatimě i v těch různých papežských projevech. I v tomto případě papež pouze nesvěřil svět a zvláštním způsobem Rusko a Ukrajinu, neposkynul srdci Panny Marie, ale přímo zasvětil. A Rusko spolu s Ukrajinou zde jsou výslovně zmíněny. Mě to možná namítá, protože tam ta Ukrajina ještě, ale víme, že Rusko a Ukrajina jsou ve svých osudech velmi spojeni, proto je jaksi velmi smutné, že takto dochází k tomuto bratrovražednému boji nyní, protože Rusko a Ukrajina přijali v Kyjevě svou křesťanskou katolickou víru a tak doufám právě také, že i z Kyjeva vzejde tato obnova. Že tak jako Rusko bylo předtím nástrojem šíření ateistické protikřesťanské propagandy po celém světě, takže se po svém obrácení, ve které můžeme opravdu oprávněně doufat spolu s navrácením míru, také stane nástrojem šíření katolické víry po celém světě. Možná co říct na závěr, jak víme, Panna Maria ve Fatimě nám taky nabízí ty prostředky spásy a míru, podobně jako to zasvěcení Ruska neposkvěnou srdci Panny Marie, tak i v tomto případě se jedná o prostředky, které jsou zdánlivě nepatrné. No. Otec Alonso, už nezmiňovaný, také hovoří o té určité svátostnosti. Svátostnosti zasvěcení Ruska neposkvěnou srdci Panny Marie, nebo o svátostnosti těch prostředků, o kterých budu mluvit, i ve svátosti to tak je. Například zde máme takové velmi prosté prostředky. Polití vody, nebo ponoření do vody, které je doprovázeno slovy já tě křtím ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. A toto něco tak prostého vlastně působí, že ten člověk je zbaven dědičné viny, hříchu, že se stává dítětem Boží, dostává účast na Boží přirozenosti, jak jsme o tom dnes mluvili. Tak podobně i zde ty prosté věci, zasvěcení Ruska neposkvěnou srdci Panny Marie a potom to, co Fatima zdůrazňuje, jako je modlitba růžence, úcta k Ježíši Kristu eucharistickému, oběti, to všechno vlastně se může právě stát nástrojem velkého Božího působení. Jak říká právě jeden teolog, to je jaksi velmi zajímavé, že díky modlitbám, modlitbě růžence a dalším modlitbám, se může stát i společensky naprosto bezvýznamný člověk, fakticky mocnou osobností v současném světě. Neboť svou modlitbou proniká do centra k Bohu, ve kterém se zvíhají nitky ke všem světovým událostem, velkým i nepatrným.